Než začneme, mám na vás jednu malou prosbu. Snažím se dosáhnout hranice 5000 odběratelů, což je pro mě opravdu významné číslo. Klikněte prosím na tlačítko odebírat. Odebírat. Je to jen jedno kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace k další tvorbě. Moc vám děkuji. Kapitola 1. Dopis obalený mrazem. Mrazík se snesl na St. Mary Mead jako jemný krajkový šál. Poprášil živý plot i doškové střechy třpitem, který mohl směle soutěžit s girlandami ve vesnické síni. Byl prosinec 1932 a vzduch nesl svěží slib Vánoc. Slečna Jane Marplová seděla ve svém útulném salonku v Daneme Cottage. Jehly na pletení jí rytmicky cvakaly, když pracovala na šále pro svého synovce Raymonda Westa. V krbu praskal oheň a vrhal teplé světlo do místnosti, kde stál skromný vánoční stromek ozdobený skleněnými baňkami a jedinou hvězdou. Ostré modré oči slečny Marplové, nezlomené jejich 60 a pár let, těkaly k oknu, když po zasněžené cestě přijížděl na kole poštovní doručovatel. Odložila pletení, upravila si brýle a vstala, aby si vyzvedla ranní poštu. Mezi obvyklými účty a přáním od své staré přítelkyně Dolly Bantryové se nacházela obálka z jemného krémového papíru, zapečetěná voskovým erbem, který okamžitě nepoznala. Jak zvláštní, zamumlala a otevřela ji otvírákem na dopisy. Pozvánka uvnitř byla psána elegantním rukopisem. Milá slečno Marplová, srdečně vás zveme na vánoční oslavu v Gildersleeve Manor, kterou pořádají Sir Henry a Lady Beatrix Gildersleevovi od 23. prosince do Štěpána. Vaše přítomnost by nesmírně potěšila naši sváteční společnost. Na vaše vyzvednutí bude poslán automobil ve 15:00 dne 20. Vaše s úctou Beatrice Gildersleevová. Slečna Marplová si zamyšleně stiskla rty. Slyšela o Gildersleeve Manor, honosném sídle několik mil od St. Mary Mead, zasazeném do zasněžených kopců hrabství. Sir Henry byl penzionovaný diplomat s pověstí pořádání honosných večírků, ačkoliv v určitých kruzích kolovaly šeptandy o jeho bezohledném obchodním jednání. Lady Beatrix, mladší a známá svou šarmem, údajně udržovala společenský kalendář sídla zářivý, ale slečna Marplová neznala ani jednoho z nich. Proč tedy tato pozvánka? Vrátila se k svému křeslu, dopis v ruce a zahleděla se do ohně. Nečekaná pozvánka je spíše jako volné vlákno, zamyslela se. Jedno zatažení a celý vzor se může rozplet. Vesnice bzučela řečmi o vánočních slavnostech Gildersleevesových. Na poště zaslechla slečna Marplová paní Priceovou, manželku obchodníka, jak drbe o seznamu hostů sídla. Slyšela jsem, že pozvali polovinu hrabství, řekla hlasem tichým, ale dychtivým. Dokonce i tu herečku Klárau Duvalovou, čerstvou z londýnského West Endu a plukovníka Warringtona, o kterém se říká, že prohrál jmění v Monte Carlu. Ach, to bude podívaná. Slečna Marplová se zdvořile usmála a uložila si jména. Klára Duvalová s její údajnou zálibou ve skandálech a plukovník Warrington, jehož sázkové dluhy byly předmětem čajových dýchánků, naznačovali shromáždění zralé k intrikám. Upila si čaje, její mysl už spřádala spojení jemná jako krajka na jejím ubrusu. To odpoledne se zastavila Dolly Bantryová, tváře růžové od mrazivého chladu. Jane, dostala si pozvánku na Gildersleevesovy Vánoce? Zeptala se a svalila se na pohovku. Arthur je úplně zelený závistí. Nebyl pozván, víš. Ano, Dolly, odpověděla slečna Marplová a podala jí pozvánku. I když si nedokážu představit proč. Nikdy jsem se s Gildersleevesovými nesetkala. Dollyny oči se rozšířily, když četla. Proboha, Jane, to je událost sezóny. Gildersleeve Manor je jako z románu. Samé lustry a tajné chodby. Ale slyšela jsem, že v té rodině panuje zlá krev. Sir Henryho synovec Lionel byl před lety vyděděn. A pak je tu Beatricin bratr, ten básník, Robert Vance. Říká se, že je trochu nesvůj. Jehly slečny Marplové znovu začaly cvakat. Zlá krev a velká sídla se obvykle vyskytují ruku v ruce, řekla tiše. Myslím, že budu muset zjistit sama. Takže půjdeš? Zeptala se Dolly a naklonila se dopředu. Ach ano, řekla slečna Marplová hlasem klidným, ale její oči se leskly tichou zvědavostí.
Člověk neodmítne pozvání k záhadě. Zatímco Dolly tlachala dál, myšlenky slečny Marplové se ubíraly k Gildersleeve Manor, domu plnému cizinců, každý s tajemstvími shromážděnými pod třpitem vánočních girland. Byl to jeviště připravené pro něco mnohem temnějšího než sváteční veselí. Složila pozvánku a zastrčila ji do psacího stolu. Již předvídala vlákna, která brzy začne rozplétat. Než budeme pokračovat, detektive, kde na světě s námi řešíte záhady. Napište svou polohu do komentářů. A pokud toužíte po dalších zvrácených příbězích, klikněte na odběr. Zítřejší spis případů bude ještě temnější. Zůstaňte ve střehu. Kapitola 2. Sněhem do Gildersleeve Manor. Odpoledne 23. prosince bylo ostré a jasné. Obloha bledě modrá, slibující další sníh do večera. Slečna Jane Marplová stála u brány Dunham Cottage. Její skromný kufr naplněný rozumným vlněným oblečením a jedněmi večerními šaty. Její vždy přítomná pletací taška přehozená přes paži. Automobil poslaný Gildersleeveovými, elegantní černý Rolls-Royce, se zastavil přesně v 15:00, jeho chrom se leskl pod zimním sluncem. Řidič, mladík s ostrou čepicí a nervózním chováním, se představil jako Thomas a s úklonou otevřel dveře. Gildersleeve Manor, madam, řekl, jeho dech se v chladu srážel. Je to slušná jízda, tak se pohodlně usaďte. Slečna Marplová se usadila na plyšové kožené sedadlo. Její ostré oči si všímaly Thomasových nervózních rukou, které svíraly volant. Jste u Gildersleeveových už dlouho, Thomasi? Zeptala se, jejím tónem jemným, ale pronikavým. Jen měsíc, slečno, odpověděl, oči upřené na silnici. Je to honosné místo, ale, mezi personálem se hodně mluví. Věci tam nahoře nejsou úplně v pořádku, jestli víte, co tím myslím. Rty slečny Marplové se skroutily do slabého úsměvu. Ach, jistě nevím, řekla lehce. Ale její mysl si zaznamenala jeho slova. Služebnictvo, jak věděla, bylo často nejlepším barometrem tajemství domácnosti. Cesta je zavedla přes mrazem políbené uličky a kolem polí pokrytých sněhem, dokud se před nimi nevynořil silueta Gildersleeve Manor. Statek byl vizí jakobínského splendoru, jeho štítové střechy a vysoké komíny tvořily ostrou linii proti zimní obloze. Girlandy zdobily železné brány a zachycovaly zapadající světlo a obrovský vánoční stromek stál na nádvoří, jeho větve tížily ozdobami. Přesto, navzdory svátečním ozdobám, se místo vyznačovalo podivným klidem, jako by samotné sídlo zadržovalo dech. Když Thomas nesl její kufr ke vchodu, těžké dubové dveře se rozlétly a odhalily lady Beatrici Gildersleeveovou. Byla to okouzlující žena kolem 38 let s kaštanovými vlasy vyčesanými do elegantního drdolu a úsměvem, který se zdál nacvičený, ale vřelý. Její smaragdově zelené šaty se třpytily flitry, trochu příliš honosné na zimní odpoledne. Slečno Marplová, jaké potěšení, zvolala lady Beatrice a sepnula ruce. Jsem tak ráda, že jste se mohla připojit. Pojďte dál. Dům je prostě strašný zimou, ale máme oheň hořící v každé místnosti. Děkuji, lady Beatrice, řekla slečna Marplová a vstoupila do velké síně. Vzduch byl bohatý vůní borovice a svařeného vína a lustr nahoře se třpitil jako souhvězdí hvězd. Přesto její oči byly přitahovány k portrétům lemujícím stěny, přísně se tvářící Gildersleevy minulých generací, jejichž pohledy byly tíženy soudem. Sir Henry Gildersleeve se objevil další. Vysoký muž s úhledně zastřiženým knírkem a postojem někoho zvyklého velet. Jeho stisk ruky byl pevný, ale jeho oči těkaly něčím, co slečna Marplová nedokázala přesně určit. Únava, možná, nebo vyčerpání. Vítejte, slečno Marplová, řekl. Doufám, že cesta nebyla příliš namáhavá. Vůbec ne, odpověděla jejím hlasem mírným. Váš domov je naprosto nádherný. Zatímco si vyměňovali zdvořilosti, v síni se začali shromažďovat další hosté, přilákáni příjezdem. Klára Duvalová, herečka, se s teatrálním rozmachem vplížila dovnitř. Její kožešinový šál se za ní táhl jako rekvizita. Ach, jaká okouzlující malá stará panna, zamumlala a prohlížela si slečnu Marplou s pobavenou zvědavostí. Musíte mi povědět vše o životě na vesnici, drahoušku,
Zní to naprosto kuriózně. Slečna Marplová se zdvořile usmála a poznamenala slabou ostrost v klařině tónu. Plukovník Warrington, zarudlý muž s vojenskou strohostí, jí stručně kývl. Jeho oči těkaly k siru Henrymu, jako by odhadoval náladu svého hostitele. Mladý muž s rozcuchanými vlasy a prsty potřísněnými inkoustem, Robert Vance, bratr Lady Beatrice, se krčil poblíž schodiště a mumlal si pro sebe, zatímco si zapisoval do zápisníku. A pak tu byl Lionel Gildersleeve, synovec sira Henryho, jehož zlostný výraz a špatně padnoucí oblek naznačovali, že nebyl vůbec nadšen, že je tam. Večeře je v 8, oznámila Lady Beatrice jejím hlasem jasným, ale napjatým. Prosím, cíťte se jako doma. Síň má své zvláštnosti, ale je plná svátečního ducha. Jak se hosté rozcházeli do svých pokojů, slečna Marplová zůstala. Její pohled se usadil na girlandě stincelů přehozené přes příborník. Jedno vlákno viselo volně, táhlo se k podlaze. Malá nedokonalost v jinak bezvadném dekoru. Jak život, zamumlala si pro sebe. Nechat jedno vlákno prozradit celý design. Následovala služebnou do svého pokoje. Její mysl už přebírala tváře, pohledy, nevyslovené napětí. Gildersleeve Manor byl jeviště a jeho hráči se shromažďovali. Jakou roli přemýšlela by hrála v dramatu, které se mělo odehrát? Kapitola 3. Zářivé síně, temné kouty. Pokoj slečny Jane Marplové v Gildersleeve Manor byl pohodlnou komnatou v prvním patře s výhledem na zahrady pokryté sněhem. Postel s nebesy byla zahalena těžkým sametem a v krbu vrčel oheň, chránící před chladem, který prosakoval starými kamennými zdmi. Metodicky vybalovala a pokládala své pletení na toaletní stolek vedle vázy s cesmínou svázanou červenou stuhou. Nádhera sídla byla zřejmá, přesto si slečna Marplová všimla jemných známek opotřebení, ošoupaných okrajů koberce, z černalého stříbra na svícnech, jako by štěstí Gildersleevesových nebylo tak třpitivé, jak naznačovaly jejich ozdoby stincelů. Jemné zaklepání na dveře přerušilo její myšlenky. Byla to služebná Elsie, drobná dívka s širokýma očima a úhlednou uniformou. Odpusťte mi, slečno, řekla a uklonila se. Lady Beatrice vás prosí, zda byste si nechtěla dát čaj v salonku před večeří. Ostatní hosté se shromažďují. Jak laskavé, odpověděla slečna Marplová, jejím hlasem vřelým. Řekněte mi, Elsie. Je domácnost o Vánocích vždy tak sváteční? Elsie zaváhala a ohlédla se přes rameno. Ano, slečno, ale letos, je to jiné. Sir Henry je v pořádném stavu, na všechny křičí. A pan Lionel, jeho synovec, dorazil včera nepozván a způsobil docela rozruch. Oči slečny Marplové se zaleskly za brýlemi. Nepozván? Jak zajímavé. Rodiny mají své malé dramata, že? To mají, zašeptala Elsie a naklonila se. A se všemi těmi uhlazenými lidmi, tady je to jako chodit po skořápkách. Ta herečka, slečna Duvalová, má náladu jako vroucí konvice. Elsie se rychle vzdálila. Slečna Marplová se vydala dolů, její kroky lehké na vržících dubových schodech. Salonek byl záře světla a barev. Girlandy stincelů se smyčkovaly ze stropu, velký klavír ozdobený svíčkami a vánoční stromek, který dosahoval téměř ke trámům, jehož větve byly zatíženy skleněnými ozdobami, které zachycovaly světlo ohně jako drahokamy. Hosté se mísili se sklenicemi šampaňského v ruce. Jejich smích se ozýval trochu příliš hlasitě, jako by maskoval podkladové napětí. Lady Beatrice ji pozdravila zářivým úsměvem. Slečno Marplová, připojte se k nám. Už jste se s každým řádně seznámila? Toto je můj bratr, Robert Vance. Robert, básník, se otočil od okna, kde zíral do svažující se tmy. Jeho oči byly horečnaté, jeho límec rozházený. Očarován, zamumlal a uklonil se nad její rukou. Máte v sobě cosi, co vidí za závoj tincelů a přetvářky. Slečna Marplová se tiše zasmála. Obávám se, že jsem naprosto obyčejná, pane Vance, i když mám ráda dobré verše. Napsal jste něco inspirovaného touto sezónou? Jeho tvář stmavla. Inspirace v tomto domě stínů? Nikoli, madam. Jen alergie na ztracená bohatství a rozbitá pouta. Ostrým pohledem se podíval na sira Henryho, který se hluboce bavil s plukovníkem Warringtonem u krbu. Clara Duvalová, opírající se o lehátko s cigaretou v dlouhé špičce,
zaslechla a zasmála se křehkým zvukem. Ach, Rerte, vždycky tak dramatický. Nech si to na svůj další tenký svazek. Slečno Marplová, drahá, řekněte mi, co přivádí takovou tichou vesničanku, jako jste vy, do této doupěté neřesti? Pouze pozvání, řekla slečna Marplová mírně a přijala šálek čaje. I když nacházím, že lidé jsou všude víceméně stejní, plní překvapení. Lionel Gildersleeve, mrzutě se krčící v koutě s whisky sklenkou, odfrkl. Překvapení? Zkuste z rady. Strýc Henry o nich ví všechno. Jeho hlas se nesl a místností se rozhostilo ticho. Sir Henry mu zrudla tvář. Lioneli, to stačí. Jsou Vánoce. Není čas vykládat staré křivdy. Staré křivdy? Odsekl Lionel, oči mu zúžil, jako bych mě vyřadil z poslední vůle, protože jsem nechtěl táhnout tvou diplomatickou linii, nebo snad ty půjčky, které si slíbil rodině Beatrice a které se nikdy neuskutečnily. Ruka Lady Beatricové se třásla na její sklenici sherry. Lionele, prosím, máme hosty. Plukovník Warrington si odkašlal a pokusil se odlehčit atmosféru. No, neskazme si oslavy. Říkám, Sir Henry, ten strom je pohled. Musel stát pěknou sumu. Sir Henry na silu nasadil úsměv. Opravdu, plukovníku, i když peníze jsou v dnešní době těsnější, ale o tom dost. Připijme si na vánoční veselí. Když se sklenice cinkaly, slečna Marplová pozorovala podtóny. Clarasin lstivý pohled na Lionola, Robertova zaťatá pěst, Beatričino vynucené klid. Třipitky se leskly, ale pod nimi se tajemství panství rozkládala jako skryté praskliny v jemném porcelánu. Večeře byla oznámena a skupina se přesunula do jídelny, kde dlouhý stůl jiskřil stříbrem a křišťálem. Přesto, když si slečna Marplová sedla, nemohla se zbavit pocitu, že se třipitivá fasáda každou chvíli rozbije. Kapitola 4. Večeře s pohřbenou nenávistí. Jídelna v Gildersleeve Manor byla symfonií elegance s mihotavým světlem svíček na naleštěném stříbře a křišťálových pohárech zachycujících záři jako uvězněné hvězdy. Dlouhý mahagonový stůl byl obložen slavnostním pohoštěním. Pečený krocan s glazurou z brusinek, pára z švestkového pudinku a mísy s nadrobno nasekanými koláčky poprášenými cukrem. Třpitivé girlandy zdobily stěny a proplétaly se s cesmínovými věnci. Ale atmosféra nebyla ani zdaleka veselá. Slečna Jane Marplová, sedící mezi plukovníkem Warringtonem a Rartem Vancem, pozorovala napjaté úsměvy a uhýbající pohledy, když byla podávána první chod. Sir Henry, v čele stolu, pozvedl svůj pohár. Na naše hosty a na Vánoce, připil, jeho hlas duněl, ale dutě. Nechť nám všem přinesou mír. Tady, zamumlali ostatní, i když Lionelovo cinknutí bylo napůl srdce a oči Clary Duvalové se jemně protočily, když srkala své víno. Jak lžíce na polévku cinkaly, konverzace se stočila k lehčím tématům, nebo se o to pokoušela. Lady Beatrice, vždy půvabná hostitelka, se naklonila k slečně Marplové. Vyprávějte nám o St. Mary Me, slečno Marplová. Zní to tak idylicky ve srovnání s naším průvanovým starým panstvím. O, je to tiché místo, odpověděla slečna Marplová. Její tón byl plachý. Ale vesnice mají svůj podíl tajemství, stejně jako velká sídla. Lidé jsou lidé, konec konců. Klára se zasmála, zvonivý zvuk, který prořízl místnost. Tajemství, drahá, tento dům je jimi prostoupen. Proč? Slyšela jsem, že Sir Henry kdysi přechytračil rivala v nějaké diplomatické intrikě, která ho nechala chudáka na mizině. Je to pravda, Henry? Sir Henryho nůž se zastavil uprostřed krájení. Stará historie, slečno Duvalová. Voda pod mostem. Ne pro všechny. Zamumlal Lionel dostatečně nahlas, aby ho bylo slyšet. Některé mosty byly spáleny. Strýčku, jako ten s otcem, tvým vlastním bratrem, kterého jsi nechal hnít v dluzích, zatímco jsi budoval své impérium. U stolu zavládlo ticho, vidličky se vznášely. Tvář Lady Beatricové zbledla. Lionole, teď není ten čas. Kdy je ten čas, této Beatrice? Lionel naléhal, jeho hlas stoupal. Vdala ses do této rodiny s vědomím hniloby. A teď, když se panství klátí, nás všechny zveš, jako by to byl veselý svátek. Jaký je ten trik? Plukovník Warrington si rozpačitě odkašlal. Klidně,
Starý příteli, není třeba tahat minulost. Mám své vlastní dluhy. Monte Carlo je drsná milenka, ale Vánoce jsou pro odpuštění, že? Rupert Vance, který mlčel, najednou plácl dlaní o stůl, až se sklenice otřásly. Odpuštění? Gilda Sleeves o něm nic neví. Henry, slíbil si mi financovat sbírku poezie před lety, pak si ji stáhl, když jsem odmítl hrát tvou společenskou loutku. A Beatrice, má vlastní sestro, ty ses postavila na jeho stranu. Beatricíny oči zablískly. Roberte, jsi nespravedlivý. Peníze tam nebyly. Krach v 29 nás všechny zasáhl. Zasáhl nás? Robert se ušklípl. Nebo jen nepohodlné příbuzné. Mám šuškandy o tvých vlastních schématech, sestro. Dopisy právníkům o Henryho závěti. Slečna Marplová srkala vodu. Její výraz byl mírně zvědavý, ale její uši zachytily každý nuance. Křivdy byly staré, hnisající jako neléčené rány a slavnostní nátěr praskal. Clarára, vnímající drama, se naklonila zdravým úsměvem. Ach, pokračujte. Miluji rodinné kostlivce. Moje vlastní kariéra je postavena na skandálech, aférách, rivalitách, ale tohle je čisté divadlo. Sir Henry náhle vstal, jeho židle zaškrabala. Dost. Toto je můj dům a nedovolím, aby se z něj stal soud. Lioneli, Roberte, pokud nemůžete být zdvořilí, možná byste se měli omluvit. Lionel vstal a odhodil ubrousek. Zdvořilost, po tom, co si udělal otci, zemřel zlomený kvůli tobě. Vtrhl ven, dveře za ním zabouchly. Robert ho následoval, mumlal, třpytky skrývají hrůzu, ale ne navždy. Zbývající hosté si vyměnili znepokojené pohledy. Plukovník Warrington se pokusil o vtip. No, to bylo živější než hon na lišku. Podáš mi víno, prosím? Lady Beatrice na silu zasmála, ale její ruce se třásly, když podávala puding. Slečna Marplová, vždy všímavá, si všimla malého roztržení v třpitkách nad příborníkem. Možná úmyslné roztržení, nebo známka nedbalé spěchu. Když dezert skončil, slečna Marplová se na chvíli omluvila a prošla se do haly. Tam, ve stínech u schodiště, zaslechla šuškání, Clary a Lionela, hlavy blízko u sebe. Zaslouží si to, říkala Clarára. Potom, co udělal tobě a mně v té staré aféře. Šš, sykl Lionel. Ne tady, ale ten čas přijde. Slečna Marplová nenápadně sklouzla zpět, její mysl skládala útržky. Šuškání starých křivd z vlákny motivů. A v domě, jako je tento, by mohli utkat smrtící vzorec. Kapitola 5. Past za třpitkami. Večer v Gildersleeve Manor plynul pod závojem vynucené zdvořilosti. Dřívější výbuchy přetrvávaly jako kouř z uhašeného ohně. Po večeři se hosté odebrali do knihovny, rozlehlé místnosti obložené koženými svazky a vyhřívané divokým ohněm v masivním kamenném krbu. Třpitivé girlandy zdobily knihovny, jejich kovový lesk odrážel světlo lampy v nepravidelných jiskrách. Slečna Jane Marplová se usadila ve křesle s vysokým opěradlem u okna. Její pletací jehlice se ustavičně cvakaly, jak pracovala na šále, její uši byly naladěny na podtóny místnosti. Sir Henry se procházel před krbem s doutníkem v ruce, zatímco Lady Beatrice se s pečlivou péčí aranžovala tác s návnadami. Plukovník Warrington vyzval Kláru Duvalovou ke hře karet u malého stolku. Jejich žertování bylo lehké, ale propletené soutěživostí. Rert Vance mrzutě seděl v koutě, popíjel brandy a horečně si načrtával do svého zápisníku, zatímco Lionel byl nápadně nepřítomen, protože dříve odletěl. Ještě drink, slečno Marplová, nabídla Lady Beatrice, její úsměv křehký, když nalévala malý sherry. Děkuji. Ne, řekla slečna Marplová jemně. Myslím, že jasná hlava nejlépe poslouží v živé společnosti. Clarára, s teatrálním zábleskem míchající balíček, pohlédla nahoru. Živé, drahá, toto místo je prachový koláč. Jedna jiskra a bum, slavnostní ohňostroj. Plukovník Warrington si neklidně zasmál. No tak, slečno Duvalová. Jde jen o rodinné sváry, viděl jsem horší v důstojnické jídelně. Než Clarára stačila odpovědět, z horního patra se ozval vzdálený tupý zvuk, následovaný tlumeným výkřikem. Místnost stuhla. Sir Henryho doutník se zastavil uprostřed potáhnutí. Co to sakra bylo?
Lady Beatrice s cinknutím odložila karafu. Pravděpodobně vítr. Tento starý dům vrzá jako artritické koleno. Ale slečna Marplové jehlice stichly. Zvuk to byl spíš jako pád, řekla mírně. Možná bychom se měli podívat. Sir Henry krátce kývl. Správně, Roberte, pojď se mnou. Oba muži rychle odešli, ostatní je následovali. Vystoupali po velké schodišti, třipitivé zábradlí se lesklo pod lustrem. Zvuk přišel ze směru hostinského křídla. Když se přiblížili k Lionlovým dveřím, stály pootevřené, světlo se rozlévalo do tlumené chodby. Uvnitř Lionel ležel roztažený na podlaze. Sténal, když se držel za kotník. Kolem něj se jako stříbrná past rozprostíralo klubko třpitek. Jedno vlákno stále připevněné k zárubni, druhé omotané kolem spadlé židle. Malá stolní lampa se převrátila. Její žárovka byla rozbita. Proboha muži, zvolal Sir Henry a spěchal mu pomoci vstát. Co se stalo? Lionel se zkroutil bolestí, tvář bledá. Krvavá past. Otevřel jsem dveře a tohle třpitka mi vytrhla židli spod nohou. Zkroutila mi kotník. Něco strašného. Robert odfrkl. Past z třpitek. Zní to jako jeden z tvých opilých pádů, bratranče. To není vtip. Lionel prskl a ukázal na girlandu. Podívej, je nastražená. Přivázaná přes práh spojená s židlí. Někdo chtěl, abych zakopl, nebo hůř. Slečna Marplová opatrně poklekla a prohlížela si třpytky, aniž by se jich dotkla. Vlákno bylo silnější než ozdobné, které byly dole, možná vystužené drátem, a uzel u dveří byl záměrný, ne náhodný. Jak zvláštní, zamumlala. Zdá se to být záměrné. Kdo by mohl mít přístup do tvého pokoje? Kdokoliv, zamumlal Lionel, kulhajíc k posteli s pomocí Sira Henryho. Dveře nebyly zamčené. Ale kdo to udělal? Ty, strýčku, bojíš se, že budu znovu napadat závěť. Sir Henryho čelist se napjala. Absurdní. Nepotřebuji dětské žerty. Klárára, nakukující z dveří, pozvedla obočí. Žert nebo předehra k něčemu horšímu. Viděla jsem scénické pasti ve svých hrách. Dráty pro pády, pády pro zlomené krky. Plukovník Warrington zkontroloval nastavení. Ošklivá záležitost. Mohlo to být vážné, kdyby si narazil hlavu. Lady Beatrice zamávala rukama. Musíme zavolat lékaře a možná i policii. Žádná policie, řekl Sir Henry pevně. Zatím ne. Je to pravděpodobně mylný úmysl. Roberte, ty pořád něco píšeš. Viděl jsi něco podezřelého? Robertovi oči se zúžily. Já? Byl jsem v knihovně, ale šušká se, že Klára sledovala Lionela. Žárlivost? Možná. Klára se ostře zasmála. Žárlivost na co? Tvé nudné básně. Neplánuj na mě své motivy. Jak obvinění bublala, slečna Marplová vstala a otřásla si sukni. Past jako tato vyžaduje plánování, řekla tiše, a znalost zvyků. Lioneli, zmínil ses o brzkém odchodu do postele? Lionel kývl. Při večeři řekl jsem, že potřebuji vzduch po té hádce. Skupina se neklidně rozešla a nechala Lionela odpočívat. Zpět v knihovně. Slečna Marplová pokračovala ve svém pletení, ale její mysl rozmotávala incident. Třpytky jako zbraň, slavnostní, ale zákeřné. Byl to možná varování nebo test. A v domě plném křivd každé vlákno mohlo vést k hrůze. Kapitola 6. Kroky po půlnoci. Hodiny v hale Gildersleeve Manor udeřily půlnoc solemným cinkáním, které se ozvěnou neslo tichými chodbami. Jakoby odbíjeli varování, venku hustě sněžilo, pokrývalo svět bílou a tlumilo veškerý zvuk. Slečna Jane Marplová ležela vzhůru. Když se tiše zvedla, oblékla si župan a nazula pantofle, její pohyby byly tiché jako u kočky. V ruce držela pletací brašnu, protože člověk nikdy nevěděl, kdy se může hodit záminka, a vkradla se do potemnělé chodby. Sídlo bylo labirintem chodeb, jeho staré trámy sténaly pod tíhou tajemství. Spod dveří knihovny dole prosakoval slabý světelný paprsek. Slečna Marplová sestoupila po schodech, vyhýbajíc se známému vržajícímu schodu a zůstala stát před nimi. Uvnitř mumlaly hlasy. Prosím vás, je to naléhavé. Takhle to dál nejde, říkala Lady Beatricová s tónem plným zoufalství. Mrtví přebíjejí Henryho, jestli brzy něco neuděláme. Sir Henryho hlas zaburácel v odpověď. Ticho,
Stěny mají uši. Warrington to nabídl sám, ale jeho podmínky a navíc se Lionel zase plete do závěti. Lionel je blázen, zavrčela Beatrice. Ale Robert, ten ví příliš mnoho. Jeho básně jsou zastřené hrozby. A Clara, ta se ptá na ten starý skandál ve Vídni. Slečna Marplová zadržela dech. Vídeň, diplomatické působení sira Henryho před lety, údajně spojené se špionáží a zničenou pověstí. Přitiskla se blíž, ale prkno na podlaze ji zradilo slabým zaskřípáním. Hlasy ustaly. Dveře se s vrznutím otevřely a sir Henry vyhlédl ven, jeho tvář v lamplightu vypadala chmurně. Kdo je tam? Slečna Marplová vystoupila vpřed, její výraz stělesňoval nevinné zmatení. Ach, pane Henry, nemohla jsem spát. Údajně trávení z té skvělé večeře. Myslela jsem, že mi pomůže krátká procházka po domě. Očima ji podezřívavě změřil, pak se mírně uvolnil. Samozřejmě, slečno Marplová. V knihovně je teplo, jestli si chcete chvíli posedět. S Beatrice jsme si právě povídali o počasí. Lady Beatricová se objevila za ním, její oči zastíněné. Ano, sníh padá hustě. Připojte se k nám, jestli chcete. Ne, děkuji, řekla slečna Marplová mírně. Jen se trochu projdu. Dobrou noc. Když se vzdalovala, slyšela, jak se dveře zacvakly a mumlání se obnovilo, teď už slabší. Pokračovala chodbou a všimla si škvíry světla pod dalšími dveřmi, pracovny. Zvědavost ji pohltila. Přiblížila se, ale než stačila poslouchat, z horního patra se ozvaly kroky. Slečna Marplová se skrčila do výklenku zastrčeného závěsem z tincelů a sledovala, jak se postava snáší po schodech. Clara Duvalová, zahalená v hedvábném rouchu, s rozpuštěnými vlasy a odhodlaným výrazem. Zvědavě se rozhlédla a pak se vkradla do pracovny, za sebou zavřela dveře. O několik okamžiků později se objevil další stín. Robert Vance se svým zápisníkem sevřeným jako talisman. Zaváhal u dveří pracovny, přitiskl ucho ke dřevu, pak cosi nesrozumitelně zamumlal a stáhl se nahoru. Slečna Marplová čekala, až se dům opět ponoří do ticha, než se vynořila. Zkusila dveře pracovny. Byly odemčené. Uvnitř byla místnost slabě osvětlena stolní lampou, na podložce se rozsypaly papíry. V rohu stál sejf, na první pohled nedotčený. Ale na stole ležel pomačkaný dopis, částečně viditelný. Nedotkla se ho, ale její ostré oči zachytily útržky. Vraťte sumu nebo zveřejnění. Vídeňský incident. Podpis byl rozmazaný, ale hrozba byla jasná. Vydírání. Hluk venku ji přiměl stáhnout se do stínů za závěsem. Vstoupil plukovník Warrington. Jeho vojenské vystupování bylo mírně nejisté od pití. Prohledával zásuvky stolu a tiše proklínal. Kde to dlužím? Jestli to Henry zjistí. Kapesníčkem si strčil malou obálku do kapsy a odešel, nevšímaje si její přítomnosti. Slečna Marplová se tiše vrátila do své místnosti, její mysl se hnala vpřed. Půlnoční stíny odhalily bezpočet motivů. Dluhy, vydírání, skryté dokumenty. Past s tincelovým věncem byla jen začátkem. V srdci sídla se skrývalo něco temnějšího. Když se konečně ponořila do spánku, vzdálené vytí větru, nebo to byl snad křik, otřáslo okny. Noc zadržovala dech, čekajíc na odhalení úsvitu. Kapitola 7. Hořký doušek u ohně. Štědrý den na Gildersleeve Manor svítil klamným třpitem. Sníh venku se vršil proti oknům s křížovými rámy a interiér zářil sváteční atmosférou. Snídaňový stůl byl obložen stříbrnými táci s uzenáči, tousty a marmeládou, zatímco vysoký středový aranžmá z cesmíny a tincelových ozdob dodávalo slavnostní nádech. Přesto pod povrchem přetrvávaly stíny minulé noci a slečna Jane Marplová, upíjejíc čaj u stolu, cítila napětí, které se napjalo mezi hosty. Sir Henry předsedal s nucenou veselostí, vyprávěl diplomatickou anekdotu ze svých dnů v Káhiře, ale jeho oči těkaly k Lionelovi, který seděl zamyšleně a cucal si obvázané kotník. Lady Beatricová poletovala kolem, zajišťujíc, aby se každému naplnili talíře. Její úsměv byl křehkou maskou. Clara Duvalová, zářivá v rudých šatech, bavila plukovníka Warringtona příběhy o svém posledním divadelním triumfu, ačkoliv její pohledy směrem k siru Henrymu měly vypočítavý ostří. Robert Vance chyběl, jeho židle byla nápadně prázdná.
Ertert je pravděpodobně pryč, skládá další ponurou ódu, poznamenala Klárára, s rozmachem si mazajíc toast. Ten muž je alergický na denní světlo. Lady Beatricová se zamračila. Očekávám, že dnes v noci psal. Vezmu Elsie, aby ho přivedla. Než to mohla udělat, služebná vrazila do místnosti, její tvář byla popelavá. Ach pane, paní, to je pan Vance, je v salonu. Je mu špatně, strašně špatně. Skupina se zvedla, židle se skřípaly a spěchala do salonu. Tam, rozvalený na dlouhé pohovce, ležel Robert, tvář šedivou, dech měl mělký. Sklenice svařeného vína se rozlila na koberec vedle něj. Jeho kořeněná vůně se mísila s hořkým chemickým podtónem. Jeho zápisník ležel otevřený, zkroucená čára hlásala Tinselové vazby, ale pravda řeže. Proboha, zvolal Sir Henry, kleče vedle něj. Okamžitě přivolejte lékaře. Slečna Marplová s klidným výrazem, ale ostrýma očima se sklonila k prohlídce scény. Všimla si polohy sklenice, převrácené, ale nerozbité, a slabého zbytku na Robertových chrtech. Tohle voní po něčem víc než po víně, řekla tiše. Možná mandle. Plukovník Warringtonovi se tvář stáhla. Mandl? Nemyslíte jed? Klára teatrálně vydechla a sevřela perly. Jed v tomto domě. Ach, to je jako jedna z mých melodramat. Lionel, kulhajíc za ním, se ušklíbl. Melodrama. Někdo se mě včera v noci pokusil zabít s tím nesmyslem s Tinselovým věncem. Teď, Roberte, tohle není náhoda. Lady Beatrice si mnula ruce. Neskočíme k závěrům. Robert je křehký. Možná si vzal něco sám. Pohled slečny Marplové zabloudil k rozlitému vínu, pak k Tinselovému girlandě přehozené přes krbovou římsu, její vlákna podivně rozcuchaná. Mohla bych navrhnout, řekla mírně, abychom uchovali tuto sklenici a její obsah a možná zkontrolovali karavku v jídelně. Sir Henry krátce kývl. Ano, ano. Thomas opatrně zabalil sklenici. Nikdo se jí nedotýkejte. Zatímco se domácnost zmítala, Elsie běžela k telefonu, Thomas zajišťoval sklenici, slečna Marplová přistoupila k oknu a zírala na sníh venku. Stopy vedly od domu k zahradě, čerstvé a nedotčené, což naznačovalo, že někdo nedávno vyklouzl. Udělala si mentální poznámku, její myšlenky se proplétaly. Past s Tinselovým věncem, vyděračský dopis. Teď byl jed zbraní z Babělce, ale přesnou. Lékař, místní muž jménem doktor Harove, dorazil do hodiny, jeho černá taška zaprášená sněhem. Po vyšetření Roberta zavrtěl hlavou vážně. Cyanid, vsadil bych se podle příznaků a toho zápachu. Je naživu, ale stěží. Dal jsem mu protilátku, ale potřebuje okamžitou nemocniční péči. Když byl Robert odnášen do lékařova auta, hosté se vrátili do jídelny. Jejich tváře jako galerie šoku a podezření. Sir Henry si nalil brandy. Ruka se mu třásla. Kdo by tohle udělal? Robert je hlupák, ale jed. Klára se naklonila. Její hlas byl tichý. Pisoval hrozby do toho zápisníku. Možná ho někdo chtěl umlčet. Lionelovi oči se zúžily. Nebo možná si to ty. Klaráro, včera v noci si se k němu tiskla. Šeptala si v koutech. Já? Klarára se štěkla. Raději bych otrávila svou kariéru než toho ubožáka. A co ty, Lionele? Máš motivů víc než dost. Dost, vykřikla Lady Beatricová. Jsou Vánoce. Nemůžeme mít klid? Slečna Marplová, tiše se vracejíc na své místo, popadla pletení. Klid přichází s pravdou, řekla tiše. A pravda, jak zjišťuji, se často skrývá v nejmenších detailech, jako je nitka Tinselového věnce mimo místo. Místnost stichla. Každý host si prohlížel ostatní. Slavnostní záře nyní ostře kontrastovala s jedem, který znečišťoval vzduch. Kapitola 8. Tajemství vytesaná do sněhu. Odpoledne štědrého dne na Gildersleeve Manor se neslo v těžkém neklidu. Sníh venku padal neúnavně a obalil dům do tichého bílého rubáše. Salon, kde se Robert zhroutil, byl nyní mimo dosah. Jeho dveře, hlídané Thomasem, kočím, na naléhání Sira Henryho. Hosté se shromáždili v salonku, kde praskal oheň, ale nedokázal zahřát chlad podezření. Slečna Jane Marplová seděla u okna, její pletení mělo ustálený rytmus, zatímco pozorovala ostatní, její mírné chování zakrývalo mysl ostrou jako jehla.
Sir Henry se procházel, jeho doutník zapomenutý, tvář poznamenaná napětím. To je nesnesitelné, zamumlal. Nejdřív Lionelova nehoda, teď otrávený Robert. Někdo v tomto domě hraje nebezpečnou hru. Lady Beatrixová, bledá a držící kapesník, přikývla. Měli bychom zavolat policii, Henry. Tohle už není jen žert. Žádná policie, zavrčel Lionel, kulhajíc z holí. Kotník měl stále nateklý. Udělají z toho cirkus. Navíc, vsadím se, že je to jeden z nás. Někdo v této místnosti. Klára Duvalová, ležící s cigaretou, vydechla obláček kouře. Odvážná slova, drahý. Chceš ukázat prstem? Máš důvod nenávidět Roberta. Jeho básně se vysmívaly zkáze tvého otce. Lionelova čelist se sevřela. A ty, Claráro, byla si viděna, jak se včera v noci vkrádáš do pracovny, hledajíc něco, co bys proti němu použila. Možná. Já? Claráro se zasmála, ale byl to křehký smích. Šla jsem si pro scénář, který jsem tam nechala. Sotva zločin. A co ty, plukovníku? Také si se v pracovně prohraboval. Viděla jsem tě. Plukovník Warrington zrudl, upravujíc si límec. Nesmysl. Hledal jsem doutník. Darebnost obvinit mě. Jehlice slečny Marplové se zastavily, když tiše promluvila. Je to zvláštní, že? Kolik z nás se včera v noci toulalo? Dům této velikosti a přesto se tolik cest křížilo ve tmě. Všechny oči se k ní obrátily. Některé ostražité, jiné odmítavé. Sir Henry se zamračil. Co naznačujete, slečno Marplová? Jen to, že motivy jsou jako sněhové vločky, řekla. Její hlas byl jemný. Každá se zdá jedinečná, ale rychle se vrší. Možná bychom se dozvěděli víc, kdybychom se podívali ven. Ty stopy, které jsem si všimla dnes ráno, vedoucí od domu. Sir Henry pochopil myšlenku, možná dychtící po akci. Dobře, Tomasi, přines kabáty a lucerny. Prohledáme pozemek. Skupina se oblékla a vydala se do sněhu, vzduch byl ostrý a obloha matně šedá. Slečna Marplová, zahalená do své vlněné šály, následovala opatrným tempem, její oči skenovaly zem. Stopy, které viděla z okna salonu, byly stále viditelné, i když změkčené čerstvým sněhem. Vedly od bočních dveří na okraj zahrady, kde stála malá kůlna, napůl pohřbená v závějích. Plukovník Warrington, který šel vpřed, tam ukázal, stopy se zastavily u kůlny. Sir Henry násilím otevřel dveře kůlny a odhalil zahradní nářadí, klubko provazu a zastrčenou v rohu malou lahvičku, její etiketa byla rozmazaná, ale nesla slabý obrys lebky a skřížených hnátek. Klára teatrálně vydechla. Jed, stejně jako Robertovo víno. Nedotýkejte se toho, varovala slečna Marplová, její tón byl klidný, ale pevný. Může to být důkaz, ale všimněte si, že je tu i tinsel, zachycený na zárubni dveří, stejný druh jako u Lionelovy pasti. Lionel proklel pod vousy. Někdo používá dekorace jako krytí. Chytře. Lady Beatrixová se otřásla, ne úplně zimou. Možná ho někdo chtěl umlčet. Klarářiny oči se zaleskly. Dávej si pozor na jazyk, Lioneli. Nebo jim povím o tvých pozdních nočních rozhovorech s tou služkou Elsie. Útulné, že? Elsie, která se připojila k pátrání, se zuřivě začervenala a zakoktala. Jen jsem mu nosila čaj. Sir Henry se otočil na Lionela. Je to pravda? Král lebky zholí. Než mohl Lionel odpovědět, ozvala se slečna Marplová, její hlas klidný. Stojí za to si všimnout velikosti otisku. Malý, téměř jemný. A třpytky ve stodole odpovídají roztrženému pramínku v obývacím pokoji. Detaily, vidíte, často vypráví příběh. Skupina se vlekla zpět do domu, podezření se vířilo jako sníh. Uvnitř, když si svlékali kabáty, se slečna Marplová zdržela u bočních dveří a zkoumala zámek. Žádné známky manipulace, přesto se někdo nepozorovaně proplížil ven. Panství bylo bludištěm motivů a sníh skrýval tajemství, která dlouho neudrží. Kapitola 9. Skrytá slova básníka. Štědrý večer se na panství Gildersleeve chýlil ke konci. Slavnostní záři svíček a třpitek, nyní ostrý kontrast k rostoucímu strachu, který prostupoval dům. Hosté, otřesení objevem lahvičky ve stodole, se uchýlili do salonku, kde viselo napjaté ticho těžší než sníh venku. Slečna Jane Marplová, sedící u krbu s pletením,
Pozorovala skupinu se svou obvyklou tichou pozorností. Její mysl skládala dohromady nitky záhady, past s třpitkami, otrávené víno, otisky a nyní lahvičku. Sir Henry prolomil ticho, jeho hlas drsný. Tohle už zašlo příliš daleko. Někdo v tomto domě je potenciální vrah. Musíme prohledat každou místnost, najít cokoliv dalšího, co skrývají. Lady Beatricová, s tváří unavenou, přikývla. Ano, Henry, ale buďme diskrétní. Nechceme znepokojovat personál ani obvinovat bez důkazů. Klára Duvalová, kroutící pramínek perel, se ušklíbla. Diskrétní, miláčku, to už máme za sebou. Řekla bych, že začneme Roberovým pokojem. Ten básník pořád něco čmárá o tajemstvích. Lionel, opírající se o hůl, na ní zíral. Proč ne tvůj, Claráro? Dost si špehovala, aby znala záležitosti všech. Plukovník Warrington zvedl ruku. Teď, buďme systematičtí. Začněte prázdnými místnostmi, pak přejdeme k obydleným. Spravedlivě. Slečna Marplová odložila pletení. Rozumný přístup, plukovníku. Mohu navrhnout, abychom začali v obývacím pokoji. Tam byl Robert nalezen a možná jsme něco přehlédli. Skupina souhlasila, byť neochotně, a přesunula se do obývacího pokoje, kde rozlité víno zanechalo na koberci tmavou skvrnu. Girlanda z třpitek na římse zůstala rozcuchaná a ostré oči slečny Marplové skenovaly místnost po anomáliích. Zatímco Sir Henry a plukovník Warrington kontrolovali nábytek, ona se blížila ke knihovně. Jejíž police byly přeplněné zaprášenými svazky a ozdobami. Lehce přejížděla prsty po hřbetech a ucítila mírný pohyb v jednom panelu, skrytý prostor. Jemným stiskem se otevřel a odhalil malý deník v kožené vazbě. Vklouzla si ho do kapsy právě ve chvíli, kdy k ní přistoupila Lady Beatrice. Našla jste něco, slečno Marplová? Zeptala se Beatrice, její hlas napjatý. Jen prach, odpověděla slečna Marplová s klidným úsměvem. Staré domy jsou plné překvapení. Zpátky ve svém pokoji, se zamčenými dveřmi, slečna Marplová otevřela deník. Byl Robertův, jehož stránky byly plné jeho pavoučího písma, básní, úvah a, což je zajímavější, poznámek o rodině Gildersleeve. Jeden záznam z předchozího týdne jí padl do oka. Henryho lži se rozplétají. Vídeň nebyla náhoda. Klára to ví a její mlčení stojí. Lionelovi hrozby sílí. Jde mu o panství. Beatrice hraje nevinnou, ale její dopisy právníkovi ji prozrazují. Třpytky skrývají hrůzu, ale já to všechno odhalím. Další stránka podrobně popisovala konfrontaci. Klára mi nabídla peníze, abych mlčel o Vídni, odmítl jsem. Smála se a řekla, že toho budu litovat. Ta lahvička ve stodole, její. Slečna Marplová se ušklíbla. Vídeň znovu, skandál spojující Kláru a Sira Henryho, možná s Robertem jako nepohodlným svědkem. Ale deník také naznačoval Beatricejny intriky a Lionelovi ambice. Zastrčila ho zpět do kapsy, věděla, že je příliš nebezpečné ho nechat bez dozoru. Vrátila se dolů a zjistila, že prohledávání je v plném proudu. Klarářin pokoj nevydal nic než scénáře a parfém, zatímco Lionelův obsahoval hromadu rozzlobených dopisů Sira Henrymu, požadujících jeho dědictví. Kufr plukovníka Warringtona odhalil skryté IOU londýnskému věřiteli, potvrzení jeho dluhů. Ale právě ve studovně Sira Henryho, kde Thomas prohledával papíry pod dohledem Beatrice, se ozval výkřik. Pane, zavolal Thomas a zvedl složený dopis. Tohle bylo ve stole adresované Robertovi. Sir Henry ho popadl, jeho tvář zbledla, když nahlas četl. Mlč o své básni, nebo ti další sklenice bude poslední. Nepodepsáno, ale záměr byl jasný. Klára zalapala po dechu. Vydírání. Ale kdo? Lionel ukázal na Sira Henryho. Vy, strýčku, máte nejvíc co ztratit, pokud Robert promluví. Nesmysl, zařval Sir Henry, ale jeho ruce se třásly. Slečna Marplová tiše promluvila. Deník, který jsem našla Robertův, zmiňuje Vídeň. Skandál týkající se některých z vás. Také naznačuje motivy pro několik z vás. Musíme postupovat opatrně. Místnost se rozhořela obvinováním. Klára popírala znalost. Lionel obvinoval Beatrice. Warrington mumlal o svých vlastních problémech. Uprostřed chaosu si slečna Marplová všimla jednoho detailu. Prámek třpitek identický s tím ve stodole zachycený v závorce okna studovny.
Někdo tu byl a přesouval důkazy nebo je podstrkoval. Jak sníh padal hustěji, panství se zdálo jako past, která se kolem nich všech zavírá. Kapitola 10. Hry za vánočním leskem. Pozdní odpoledne štědrého dne vrhlo dlouhé stíny přes panství Gildersleeve. Sníh venku se hromadil v závějích, které dům zapečetili jako hrobku. Uvnitř salonku panovala bitevní pole obvinění, vzduch zahuštěný podezřením po objevení Robertova deníku a výhružného dopisu. Slečna Jane Marplová tiše seděla. Její pletení tvořilo stálý metronom. Její oči nestrácely nic, když se hosté obraceli proti sobě. Třpitkové girlandy, kdysi slavnostní, nyní jakoby shromáždění vysmívali svým falešným veselím. Sir Henry práskl výhružným dopisem na stůl. Tohle je šílenství. Někdo tady to zinscenoval. Nejdřív past, pak jed, teď tohle. Kdo? Clara Duvalová, sedící na okraji pohovky, lehce otřásla popelem ze své cigarety s vzdorovitým úšklepkem. Ach Henry, ušetři nás teatraliky. Ta fotografie dokazuje, že jsme s tebou měli historii. Vídeň, dohoda, která zničila chudáka Herlina. Robert to věděl a udělal bys cokoliv, abys to udržel pohřbené. Nesmysl, zavrčel Sir Henry. Byla si v tom průšvihu stejně jako já, Claráro. Nehraju si na nevinnou. Lionel, silně se opírající o hůl, hořce se zasmál. Nevinný? Žádný z vás není. Strýčku, ty si mého otce vyloučil z rodinného majetku. Clara Aro, si vyděračka. A Beatrice, Robertův deník říká, že jsi intrikovala ohledně závěti. Chceš to vysvětlit? Lady Beatricová svírala v rukou kapesníček, její hlas se třásla. Psala jsem jen právníkovi, abych ochránila panství. Robert byl nestabilní, hrozil odhalením Henryho minulosti. Myslela jsem, že si s ním domluvím. Plukovník Warrington, jehož tvář byla zrudlá příliš velkým množstvím koňaku, ukázal roztřeseným prstem. Všichni se vyhýbáte skutečnému problému, těm lahvičkám. Někdo tady je jedovatý. Říkám, že je to Lionel. Má zášť, příležitost. Já? Zařval Lionel a vykročil vpřed. A co ty, plukovníku? Ten dluh v tvém pokoji? Dlužíš tisíce. Zoufalí lidé páchají zoufalé činy. Místnost explodovala. Hlasy se překrývaly, dokud si slečna Marplová neproklestila cestu zvonivým, jasným hlasem. Pokud smím, řekla a odložila pletení. Všechny oči se k ní obrátily. Některé ostražité, jiné netrpělivé. Stopy, které jsme našli, cetka, lahvičky, poznámky, ukazují na pečlivé plánování. Ale je v tom vzorec. Cetka například není jen dekorativní. Označuje jedovaté pohyby. Lví past, kůlnu, pracovnu, Roertův pokoj. Někdo používá sváteční ozdoby k zakrytí své práce. Clara zúžila oči. A k čemu to směřuje, slečno Marplová? Byla jste hrozně tichá. Šťourala jste se jako zvědavá vychovatelka. Slečna Marplová se klidně usmála. Pozorování, slečno Duvalová, je můj zvyk. Stopy ve sněhu, malé, jemné, naznačují někoho lehkonohého. Lahvička pod Roertovou podlahovou deskou byla prázdná, přesto identická s tou v kůlně. A poznámka v deníku o Vídni. Naznačuje sdílené tajemství, ale také sdílený strach. Sir Henry se zamračil. Strach z čeho? Z odhalení, řekla slečna Marplová jednoduše. Roert nebyl žádný svatý. Jeho deník naznačuje vydírání, požadování peněz od Claráry, hrozby Henrymu, dokonce sondování Beatriciných plánů. Ale někdo to otočil. Jed nebyl určen k tomu, aby zabil okamžitě. Robert je přece jen živý. Byla to varování. Lionel odfrkl. Varování, pak proč ta past na mě? Oči slečny Marplové se zableskly. Možná, abyste zdiskreditoval vás, pane Gildersleeve, nebo abyste nás všechny rozptýlil. Vrah je chytrý, ale ne bezchybný. Cetka v okně pracovny se zachytila. Nebyla umístěna. Chyba. Lady Beatrice zalapala po dechu. Myslíte, že ještě někdo něco plánuje? Než mohla slečna Marplová odpovědět, z patra se ozval výkřik. Skupina se vrhla na podestu, kde stála Elsie, služebná, a třásla se, ukazujíc na lustr nad velkým schodištěm. Těžká cetková girlanda přivázaná k příslušenství byla napojena na kladkový systém. Její konec visel jako oprátka.
Pod ní ležela převrácená židle, jako by někdo těsně unikl smrtelnému pádu. Další past, zvolal plukovník Warrington. Tohle je šílenství. Slečna Marplová si prohlédla girlandu a poznamenala si její vystužené drátěné jádro, identické s lví pastí. Ne šílenství, zamumlala. Metoda. Někdo chce chaos, ale zanechává stopu. Zatímco hosté zděšeně zírali, Cetka se posměšně třpitila ve světle svíček, třpitivá nit vedoucí blíž k pravdě nebo k hrůze. Kapitola 12. Stopy ve studeném sklepě. Štědrovečerní noc na panství Gildersleeve byla tapisérií strachu a podezření. Třpitivá Cetka se nyní stala ponurou připomínkou pastí a jedu, které číhaly uvnitř. Objev zrigovaného lustru uvrhl hosty do zmatku. Jejich hlasy se ozývaly ve velké hale, zatímco létala obvinění. Slečna Jane Marplová tiše stála u schodiště, oči jí sledovaly Cetkovou oprátku, která se stále slabě pohupovala v průvanu. Její pletení zůstalo zapomenuté v salonku. Její mysl nyní zcela zaměstnaná vlákny motivů a příležitostí, které se proplétaly. Sir Henry s popelavou tváří na Tomase štěkal, aby zajistil lustr. Tohle je víc než jen žert. Někdo se nás všechny snaží zabít. Lady Beatatice, třesoucí se, ho popadla za ruku. Henry, musíme zavolat policii. Tohle nemůže pokračovat. Žádná policie. Lionel prskl. Jeho hůl bušila do podlahy. Ne, dokud nevíme, kdo zatím stojí. Nenechám si nějakého inspektora přišít na mě. Klarara Duvalová. Její klid se drolil. Zapálila si další cigaretu. Ach, prosím, Lionole, nejsi jediný, kdo tu má nepřátele. Roertův deník nás všechny jmenoval. Mě, Henryho, Beatatice, dokonce i vás, plukovníku, s vašimi dluhy. Plukovník Warrington se napružil. Moje dluhy jsou moje věc. Nemám důvod nikomu ublížit. Hlas slečny Marplové, tichý, ale jasný, pronikl den. Pokud smím, řekla a přitáhla na sebe všechny oči. Pasti a jed sdílejí společnou nit, cetku, použitou nejen k dekoraci, ale jako nástroj. Stopy ve sněhu, lahvička v Roertově pokoji, poznámka v pracovně, vše ukazuje na někoho, kdo tento dům důvěrně zná a pohybuje se opatrně. Sir Henry se zamračil. Důvěrně? Myslíte jednoho z nás? Nebo někoho blízkého? Řekla slečna Marplová, její pohled pevný. Elsie, moje drahá, byla jste tichá. Znáte jeho zvyky. Možná jste viděla něco neobvyklého. Elsie, nervózně stojící u dveří, zrudla. Já, slečno, já jen plním své povinnosti. Ale viděla jsem slečnu Duvalovou u salonu minulé noci, než pan Vance onemocněl. Klarařiny oči zableskly. Ty malá potvoro, šla jsem si pro šál, nic víc. A přesto, pokračovala slečna Marplová, Cetka v salonu byla narušena, hodně jako pramen v pracovně, a stopy venku, malé, jako ženské nebo drobný mužský. Lionolovi vystřelila hlava. Obvinujete Beatatice nebo Klára Áru? Nikoho neobvinuji, řekla slečna Marplová jemně. Ale zamysleme se nad deníkem. Roert psal o Vídni, skandálu s Sirem Henrym a slečnou Duvalovou. Také naznačil Beatricíny dopisy právníkovi a Lionolovi ambice na panství. Ale je tu další detail. Lahvička v kůlně byla umístěna poté, co začal sníh, přesto stopy byly čerstvé. Někdo jednal nedávno pod našimi nosy. Hlas Lady Beatricové se roztřásl. Nemůžete si myslet, že jsem to já. Jen jsem se snažila držet tuto rodinu pohromadě. Sir Henry se na ní otočil. Pak proč ten právník? Plánovala jste mě zradit? Jak se argument znovu rozhořel, slečna Marble se tiše vypravila do Robertova pokoje. Její kroky lehké. Deník, stále v její kapse, ji znepokojoval, jeho poslední záznam byl neúplný, jako by byl přerušen. Znovu prohledala pokoj a všimla si volného panelu za Cetkovým věncem. Uvnitř byla jedna stránka vytržená z deníku s kryptickou poznámkou. Pravda leží tam, kde padá Cetka. Zkontrolujte sklep. S bušícím srdcem se stoupila slečna Marplová do sklepa. Vlhké stínované bludiště pod panstvím. Vzduch byl těžký vůní uhlí a starého vína. Jediný Cetkový pramen na nesprávném místě vedl k zamčeným dveřím. Pomocí sponky do vlasů obratně odemkla zámek, dovednost naučená od škodolibého synovce, a našla malou místnost.
Uvnitř krabice byly papíry, finanční záznamy ukazující Sirův Henryho téměř zkázu po krachu v roce 1929 a dopis od Claráry vídeňskému kontaktu, požadující platbu za mlčení o diplomatické indispozici. Ale skutečný nález byla lahvička, napůl plná, označená stejnou lebkou a skříženými hnáty. Vedle ní pár malých rukaviček vyšívaných betricínými iniciály. Slečna Marplová se vrátila do salonku, kde křik ustal do neklidného ticha. Zvedla rukavice a řekla: Ty byly ve sklepě s další lahvičkou. Lady Beatrice, můžete to vysvětlit? Beata Tice zalapala po dechu, její tvář se skřivila. To nejsou moje, někdo mě podstrkuje. Klára se ušklíbla. Pohodlné drahoušku, ale ty iniciály nelžou. Jak se místnost opět rozkřikla, mysl slečny Marplové závodila. Pravda byla blízko, ale zbývala ještě jedna poslední otočka, skrytá v třpytivé cetce. Kapitola 13. Titáni cetky. Kolem pravdy. Štědrovečerní ráno na panství Gildersleeve svítilo klamným klidem. Sníh venku se třpitil pod bledým sluncem. Cetka uvnitř se leskla jako falešný slib míru. Hosté se sešli v salonku, tváře vyčerpané z nespavé noci, tíha podezření těžší než dárky pod závratným vánočním stromkem. Slečna Jane Marplová stála u krbu, pletení úhledně složené v tašce. Její klidný výraz skrýval ostrou jasnost jejich myšlenek. Rukavice, lahvičky, deník, cetka. Všechna vlákna ve vzorci, který byl nyní jasný, připravený k rozpletení. Sir Henry, oči rudé, prolomil ticho. Slečno Marplová, štrachala jste se a nacházela věci. Ty rukavice, Beatricíny, jsou to důkaz? Je moje žena vražedkyně? Lady Beatrice, bledá a třesoucí se, sevřela svůj šál. Henry, přísahám, že to nejsou moje. Někdo mě nastražil. Klára Duvalová si zapálila cigaretu, její úšklebek sotva skrytý. Ach, Beatatice, důkazy jsou ohromující a ty si měla motiv. Robertovi hrozby, Henryho tajemství. Lionel, opírající se o hůl, odfrkl. Nehraj si na svatou Klára Áru, si pokrk v vídeňském bordelu. A plukovníku, tvoje dluhy tě dělají stejně pravděpodobným. Plukovník Warrington se rozčílil. Všechno, co jsem udělal, je prohrávání karet. Nejsem vrah. Slečna Marplová zvedla ruku. Její hlas jemný, ale velitelský. Prosím, pravda nespočívá v obviněních, ale v detailech. Připomeňme si vzorec. Pomalu se procházela, oči jí skenovaly místnost. Cetková past pro Lionela. Jedovaté víno pro Roberta. Oprátka v lustru. Vše označené cetkou použitou k rozptýlení nebo oklamání. Stopy ve sněhu, malé a jemné, lahvičky skryté, ale nalezené. Deník jmenující motivy. A nyní tyto rukavice vyšívané iniciály Lady Beatricové. Beatricin hlas se zlomil. Ale já ne. Slečna Marplová se laskavě usmála. Věřím vám, Lady Beatrice. Rukavice jsou stopou, ale ne k vaší vině. Jsou příliš okaté. Zanechané ve sklepě s lahvičkou, aby poukázali na vás. Skutečný vrah by nebyl tak neopatrný. Ne. Skutečný viník je někdo, kdo zná tento dům, jeho zvyky a jeho tajemství. Někdo, kdo organizoval chaos, aby maskoval svůj skutečný záměr. Sir Henry se zamračil. Kdo tedy? Mluvte jasně, slečno Marplová. Otočila se ke skupině, její pohled spočinul na Elsie, služebné, která tiše stála u dveří, ruce pevně sepjaté. Elsie, moje drahá, byla jste neocenitelná, nosila jste čaj, zaslechla jste šepoty, vždy přítomná, ale neviditelná, ale také jste byla zaneprázdněná. Stopy ve sněhu odpovídají vašim malým botám. Cetka vzatá z manorových dekorací byla umístěna někým, kdo měl přístup do každé místnosti. A rukavice, vy jste je vyšívala sama, že? Aby napodobila Lady Beatricíny. Elsína tvář ztratila barvu. Slečno, já nevím, co myslíte. Slečna Marplová pokračovala, neznepokojená. Byla jste zamilovaná do Roberta, že? Jeho deník zmiňuje věrný stín, který mu přinášel tajemství. Zaslechla jste jeho vyděračské plány proti Klaraře, Sir Henrymu, dokonce i Beatatice. Ale když vás odmítl vzít s sebou, sliboval jen básně, zoufala jste. Cetková past pro Lionela měla zasít svár. Jed pro Roberta, varování k jeho umlčení.
Lustr byl váš nejodvážnější tah, určený k zastrašení, ne k zabití. Ale rukavice, to byla vaše chyba. Měli nastražit Beatricii, ale příliš dokonalé. Místnost zalapala po dechu. Clara upustila cigaretu. Služebná nesmysl. Lionel vykročil vpřed. Dokažte to, slečno Marplová. Slečna Marplová sáhla do kapsy a vytáhla kus látky, roztržený kus Elsie na zástěry, zachycený na závoru sklepního zámku, posypaný cetkou. Tohle bylo nalezeno tam, kde byla lahvička skrytá. A Elsie, viděl vás Thomas klouzat do kůlny po půlnoci. Myslela jste si, že sníh zakryje vaše stopy, ale zradil vás. Elsie se zhroutila, slzy jí stékaly po tvářích. Milovala jsem ho. Robert slíbil, že spolu odejdeme, ale využíval mě, sbíral tajemství, aby je všechny vydíral. Jen jsem ho chtěla vyděsit, přimět ho, aby viděl smysl. Jed nebyl určen k zabití, pane. Henry zařval. Skoro jste zabila mého synovce. Beatrice vzlikajíc se k němu přimkla. Ach, Henry, je konec. Hlas slečny Marplové zjemněl. Ještě ne, ještě jedna poslední otočka. Elsie, nebyla jste sama. Někdo jiný to věděl. Někdo, kdo vám pomohl obstarat jed. Všechny oči se obrátily, když pohled slečny Marplové spočinul na plukovníkovi Warringtonovi. Plukovníku, vaše IOU nebylo jen na sázkové dluhy. Bylo pro chemika v Londýně, že? Dodal jste Elsie, myslel jste si, že si získáte přízeň Roberta, možná abyste vymazal své dluhy. Ale když jednala, panikařil jste, prohledával jste pracovnu, abyste zničil důkazy. Warrington se zhroutil na židli, hlavu v dlaních. Já jsem jí jen dal tu lahvičku. Nevěděl jsem, že ji použije. Místnost stichla, cetka se posměšně třpitila. Slečna Marplová si povzdechla. Motivy se třpití jako cetka, ale snadno se zamotají. Elsie jednala z lásky, Warrington z zoufalství. Vy ostatní, vaše tajemství živila chaos. Zatímco byl Thomas poslán pro policii, hosté se rozešli, otřesení, ale uvolnění. Beatrice objala Henryho. Clara zamumlala o nové hře a Lionel kulhal pryč, mumlaje si o závěti. Slečna Marplová se vrátila ke svému pletení. Sváteční záře panství byla obnovena, i když s hořkosladkým ostřím pravdy. O bojovém dni, když Elsie a Warrington byli ve vazbě a Robert se zotavoval, slečna Marplová se chystala odjet. Když nastupovala do Rollsu Royceu, Sir Henry jí potřásl rukou. Zachránila jste nás, slečno Marplová, jak vám můžeme poděkovat? Usmála se, oči jí jiskřily. Ach, klidné Vánoce ve St. Mary jsou dostatečným poděkováním. Ale dávejte pozor na ty cetky. Jsou hezčí na stromku než v pasti. Jak se auto valilo sněhem, honosnost honitby za ní bledla. Její tajemství byla rozbalena, její hrůza odhalena. Děkuji vám, že jste sledovali toto video až do konce. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste tu se mnou strávili. Aktuálně jsme na cestě k dosažení našeho prvního milníku 5000 odběratelů. Pokud se příběhy, které vyprávím, dotkly vašeho srdce byť jen malinko, podpořte mě prosím stisknutím tlačítka odebírat. Každý nový odběr je pro mě obrovskou motivací psát dál a přinášet vám ještě více smysluplných příběhů. Nashledanou a těším se na vás u dalšího videa.